Tak jak se máte v tu dnešní první adventní neděličku? Tak mám tu pro vás takový malý, inspirativní, sváteční a adventní výklad, který bude na úplně libovolné téma. To si zvolte úplně sami. Můžete si tu odpověď vztáhnout na nějakou svoji otázku, ale můžete to celé vzít taky jako úplně obyčejnou inspiraci na tu dnešní neděli. To už nechám úplně na vás. Takže může to být nějaké téma, na které zrovna myslíte, nebo nemyslíte vůbec na nic. Tak co se nám tady objevuje pro tuhle neděli? Možná i pro celý ten týden v tom všem svátečním. Nebo nad čím bychom se mohli nebo měli ten dnešní den zamyslet. Proti sobě tu stojí dvě karty. Jedna je o obraně, sedmička holí, o obraném postoji, který zaujímáme vůči okolí, většinou vůči okolí, nebo vůči vnějším vlivům. A tady je potom čtyřka holí, která je o oslavě, stabilitě, bezpečí. Takže se zdá, že tím hlavním tématem v tuhle chvíli je právě ten pocit bezpečí. Možná se dneska nechcete nechat nikým obtěžovat. Možná ten stav trvá už další dobu. Vlastně k tomu nelze nic moc říct navíc. Možná už bylo řečeno vše. Vy se prostě potřebujete uchránit svoji energii, svoje názory, svoje něco před nátlakem okolí. Vy stojíte tady za těma dveřma, máte naprosto jasno o tom, jak chcete, aby váš život vypadal, jaké má mít mantinely. A tady jsou ty vnější vlivy z toho okolí. Možná je v tuhle neděli čas nastavit si svoje vlastní hranice. Pozvednout tu hůl a přesvědčit, jako to dělá tady ten pán, a přesvědčit to okolí o tom, že nebudu svoje hranice překračovat. Nebudu ze své energie dávat to, co mě vyčerpává, to, co vnímám jako ohrožení. No a protože je tady i ten symbol té rodiny nebo toho svazku, tak se to může ve zvýšené míře týkat, nebo to můžeme víc cítit od blízkých lidí nebo od partnerů. Tam, kde je nám bráno, nebo máme pocit, že na ty váhy dáváme víc, než je nám vraceno, tam s tím můžeme teď něco udělat, nastavit ty hranice. A s tím kolem osudu je dost dobře možné, že události dneška nebo toho prvního adventního týdne mohou být o tom, že právě tohle víc uvidíme. Že nám to bude ukázáno, že nám to osud ukáže, že to kolo zaskřípe a přesně uvidíme ty kamínky, které se rozdrtily právě tím tlakem těch událostí. No, já se podívám, co s tím. Jak tohle řešit? Když už nám to tady takhle vyvstalo. Mám pocit, že to je karta z týdenního výkladu. Ten svět, takže ještě jeden. Mák. Že bychom to měli vyřešit definitivním způsobem. Že bychom si měli uvědomit svoje vlastní hodnoty, hranice, umění. Tohle je o schopnostech, které člověk má, které má a může využít, i když to jsou třeba v tuhle chvíli schopnosti, které jsou pro něj čerstvé nebo nově k ním došel. Není to žádná rutina. Je tam nutný i díl odvahy k tomu, aby nám to dávalo smysl. Takže to celé dneska může být i o tom,
že si uvědomíte, kde jsou vaše hranice překračovány, že zároveň budete vědět, jak z toho ven. Protože to všechno bude dávat smysl. Tyhle dvě karty jsou o tom, že nám věci připadají logické. A to až takovým způsobem, že se divíme, že nám to ten smysl nedávalo dřív. Takže dneska se vůbec ničeho nebojte. Klidně se postavte sami za sebe a za svou pravdu. A já věřím tomu, že se s dobrou potážete. Protože když ukážete, kam ti druzí nemohou, tak věřte tomu, že se zastaví, zamyslí se a možná si toho vašeho, co si chráníte, začnou cenit natolik, že s tím začnou zacházet právě tak, jak chcete a jak potřebujete. Takže vám přeju krásnou první adventní neděli. Těším se při té druhé.